Takže zdravím vás od této hry. To prostě tady musíš to. Prostě vidíte, kdo má větší auru, vybírá. A jestli admin Steve, tak to je nebo Chicken Jockey. No, pojď sem. More. Pojď sem. Tady je. Ty vole, to není parkour. Who are you? I am Steve. I'm Steve. Jsem tady. OK, jdeme na to. OK. Sami. A to bude grou... Ne, kámo. Jsem asi u samého. Ale to je samý. Ta songa jako... Jdeme za... Ne, teda, to byl... General Tagadu. Gendlovi. Protože jako ta songa byla songová. Ten, kdo má rád Braino. No tak to... No to si... Kurně. No jasně, ty vole. Jenom 2 jsme tam byli. Jenom 2. Jako ale... Jasně to. To je nahoře vole, nejsme to není meditace. Jdeme. Už. Skype. Jako sami to je prostě jenom tvůrce, ale to je prostě ninja, vole. Ninja. Já jdu k ninjovi. Samozřejmě tady. Kamo, oni určitě si zase vyberou toho Semiho, vole, já to vidím. No kurva. No vole, jasně. Semi je úplně... Není, vole, ale ta hra je úplně na hovno, vole. Taky Bobr Srejnoty, vole. Nechápu, jak se to ještě někomu může líbit. Co ty tady, vole? Candy School. Mario. Budeme tak to Já jdu na Baldiho, za prvé hororovka, za prvé učitel more, ještě za prvé, proč říkám furt za prvé, za třetí vole má tu vole, tu pálku, nebo co to je, teploměr, teda ne, no prostě to má pravítko, no, vlastně vole. Ty vole, hlavně neumřu. Ty vole, SpongeBob. Kurňa, pojď sem, ty hajzlíku. Zase, to je ta želva ninja. A není. Ale jako SpongeBob patří a patří. Jo, oni mu to točí na... Jo, teď nevím. Teď jsem úplně od jiného tématu, když SpongeBob vyšel. Dobrá, poslední otázka. Goku.
Jasně. Goku, jdeme Goku, jo. Goku má určitě větší auru, vole, než Spiderman. Určitě Goku, vole, má větší auru, ne... Ano, to jsem říkal. Ty vole, lejko. Máme. Tapate se. Poslední. Ty vole. No konec je ze mnou. Někoho zabít. A že by potrhl. Tak jo, tak. Snad se vám toto video líbilo a ahoj.